Nazdar dřevostavebníci, tak máme krásný listopadový mlhavý nedělní ráno. Domeček máme v takovémhle stádiu a my si půjdeme dodělat nějaký restíky. Těma restíkama je, jak to nazvat, blokování nebo vyblokování tady těch krokví na téhletý straně a ještě na téhletý straně. A tady ještě budeme přidávat ty přesahy. Pak nás čekají přesahy na štíty, těch máme celkem 3. Jeden, druhý a třetí máme tady. A pak budeme dělat taky ty štítové stěny. A jakmile uděláme štítové stěny, tak začneme dávat konečně difuzní folii, ať už máme stavbu konečně aspoň pod nějakou ochranou proti dešti. Teď nám teda sice nemá vůbec pršet, ale jak dneska třeba padá mlha, tak je stejně všechno absolutně mokrý. Takže pojďme se na to vrhnout a ať to máme tu zatracenou střechu konečně z krku. Tak já vezmem toho mafla. Aj mafla tvojho. Ale vyfoť ho předtím. Aj tvojho mafla, ne? A ještě měl mafla. 4. 4 cm kratší, ale přesně. Jo. Ty tak říkáš 3krát už, to znamená, že mě pak chceš stoupat, že to nebude. To spíš znamená, že to budu pekelně kontrolovat. Ukaž ten uhelník. Ano, chceš ten mafl? No počkej, no.
Počkej, takto. Jo. Máš to? Dobre. A chceš s tým pomôcť? Třeba. Nevím, jestli to jsou 4 cm. Celá osmička, víš, ale... Doufám, že jsi to nedal podle zednický míry, centimetr sem, centimetr tam. Jako na dole, vole.